A television series. Dnes dopoledne chci mluvit o televizním seriálu. Yesterday I mentioned that I feel that there are many things happening in writings and research that are clarifying what our practice is all about. Včera jsem se zmiňoval o tom, že v současné době je spousta výzkumů a studií o tom, co je vlastně, v čem spočívá naše praxe. And the book by Stephen Batchelor explaining more detailed facts about the Buddha's life. A včera jsem mluvil o knize Stephena Batchelora, který vysvětluje detailně o detaily Buddhova života. And how many misunderstandings there must be in the message that has come down to us as Buddhism. A kolik musí být nedorozumění v tom poselství, které nám přišlo jako ve formě buddhismu. And how that misunderstood message to some extent has created a kind of religion which is hierarchical. A jak tahle zkreslené poselství nebo ta zkreslená zpráva vlastně dala za vznik určitému náboženství, které je založené na hierarchii. Which has divisions between roles of men and women. Které rozlišuje roli muže a ženy. And between monks and nuns and lay people. A mezi mnichy, mníškami a laiky. Of course, it's already changing in the groups which are in Western world. Samozřejmě tohle už se na západě, v těch skupinách na západě začíná měnit. As we make the so-called religion of Buddhism into something that makes sense to us. Tak jak vlastně my z toho takzvaného náboženství buddhismu začínáme vytvářet něco, co nám dává smysl. That fits in with our way of living. Něco, co zapadá do našeho životního způsobu. And is some value to us. A má pro nás nějakou hodnotu. But of course, in ancient times, the knowledge about the human body was very scarce. Samozřejmě v dávných dobách vědomosti o lidském těle byly velmi kusé. There were intuitive medicines. Byly různé léky, které byly založeny intuitive medicine, pills? Herbs. Bylinky. Which we used to heal people. Které byly používané pro léčení lidí. From a knowledge that was developed by long experience. Což bylo založeno na vědomostech, které postupně se vytvářely na základě dlouhé zkušenosti. And methods of treating the body. A byly tu různé metody, jak léčit tělo. Which developed over many years. Které se po mnoho let postupně rozvíjely. And models of the way that the human body worked. A různé modely, na základě kterých lidi chápali, jak funguje lidské tělo. Like the models of the acupuncture, jako například points, and so on in Chinese medicine. Akupunktura a různé body a podobně v čínské medicíně. But there was no science as such. Ale nebyla žádná věda jako taková. And since science developed and started to examine the human body, a od té doby, co se vyvinula věda, začala zkoumat lidské tělo, we have made very rapid progress. Jsme udělali
strašně rychlý pokrok. Not always helpful. Ne vždycky to bylo k dobru věci. Because modern medicine is not always the best way to treat the human condition. Protože moderní medicína není vždycky nejlepší metoda, jak léčit různé choroby lidí. So many people are turning back to ancient medicines. Takže spousta lidí se vrací zpátky k starověké medicíně, which are more holistic. která je víc holistická. So one difficulty with science is that it's not generally holistic. Jeden problém nebo obtíž vědy je, že většinou není holistická. It's analytical. Je analytická. However, this analysis can be very helpful in understanding. Nicméně tahle analýza může být velmi užitečná pro pochopení. And in recent years, there's a tendency for scientific knowledge and holistic knowledge to integrate. A v posledních letech je tu tendence, že se vědecké znalosti a holistické znalosti začínají propojovat. Which is very helpful. Což je velmi užitečné. This television series is called The Brain. A tohle seriál v televizi se jmenuje Mozek. It's a 6-part series made by a fairly young American neuroscientist. Je to 6dílný seriál, který natočil docela mladý americký neurofyziolog. Yeah. His name is David Eagleman. Jmenuje se David Eagleman. And I heard about this series from one of my students and Dharma heirs in England, David Oldroyd. Dozvěděl jsem se o tomhle seriálu od jednoho z mých žáků a dědiců dármy Davida Oldroyda v Anglii. And he wrote, this is the best support for Buddhism I've ever seen. A on mi napsal, tohle je největší podpora buddhismu, jakou jsem kdy viděl. So I watched the series and I agree with him. Tak jsem se podíval na ten seriál a musel jsem s ním souhlasit. It's not a program about Buddhism. Není to program o buddhismu, but it's a program about the human brain. ale je to program o lidském mozku. However, it's much wider than that in the way that he treats the subject. Ale nakonec to má vlastně mnohem širší dosah tím, jak vlastně přistupuje k tomu problému. And there are many points which say in scientific language very similar things to the teachings that come down from Buddhism. A je tam spousta bodů nebo spousta myšlenek, které mají v podstatě říkají totéž, akorát že vědeckými prostředky, totéž, co se dozvídáme z buddhismu. The series was first shown on American television. Ten seriál nejdřív vysílali v americké televizi. And it's been shown on British television. A už ho dávala britská televize. And on Australian television. A v australské televizi. Because it's an English-speaking program. Protože to je program angličtině. I'm sure somebody put it on YouTube already. Určitě už to někdo dá na YouTube. I was searching for it. It's not very late. Maybe somebody will. Někdo to možná někdy dá na YouTube. You can buy DVDs. Můžete si koupit DVDčka. But unfortunately it's only in English. Ale je to jenom anglicky. I suppose somebody will translate, put subtitles at some point. Myslím, že někdo v budoucnu to přeloží a dá tam titulky. And there is also a book about the series.
A existuje taky kniha o tom seriálu, that you can buy. kterou si můžete koupit. But anyway, so I'm sorry for people who don't understand English easily or who don't read it, that it's not easy to access it. Je mi líto, že lidi, kteří nerozumí anglicky nebo není pro ně jednoduchý číst to anglicky, že je pro ně těžký se k tomu dostat. But I'll give a short summary of the 6 programs. Ale udělám takový krátké shrnutí těch 6 dílů. So that you can get an idea. Takže abyste měli ponětí, o čem to je. David Eagleman is a neuroscientist in the States. David Eagleman je americký neurofyziolog. I didn't hear of him before. Nikdy jsem předtím o něm neslyšel. But he seems to be quite well known. Ale zdá se, že je velmi známý. And has a laboratory where he does a lot of research into the function of the brain. A má laboratoř, kde dělá spoustu výzkumu, jak funguje mozek. But in a very all-embracing way. Ale způsobem, který je velmi všeobjímající. The first program, he titles the series A Journey into Thoughts, Actions and Beliefs. A ten seriál nazval Cesta k myšlenkám, akcím a vírám. A journey into the way we think, the way we act and the way we believe. A cesta k tomu, jak přemýšlíme, jak jednáme a čemu věříme. The first program is called The Meaning of Reality. První díl se nazývá Význam skutečnosti. And using simple experiments, když použil za použití jednoduchých experimentů, which he conducts sometimes on members of the public in the street, což on ty pokusy dělá prostě normálně na lidech na ulici, sometimes in the laboratory, někdy v laboratoři, or sometimes other people's experiments. Někdy používá experimenty jiných lidí. He demonstrates very convincingly A na tom ukazuje velmi přesvědčivě, how we construct a little reality inside our head. how we construct. Construct. Jak konstruujeme realitu nebo skutečnost uvnitř našich hlav. How our brain constructs our own personal reality. Jak náš mozek vytváří naši vlastní osobní skutečnost. Sorry. That's nice. I was searching for this David Brain. Oh yes. It's there. It's on YouTube. There's plenty of this serial. Yeah. Okay. If you found it, you can tell everybody. We each construct a reality inside our heads. Každý z nás si vytváří skutečnost v našich hlavách. He demonstrates this by the way that the eye works, the way that we see. On to ukazuje na tom, jak například fungují naše oči, způsob, jak vidíme. What we see and what we don't see. Co vidíme a co nevidíme. How the brain constructs an image of the outside world internally. Jak mozek vytváří obraz vnějšího světa uvnitř. But only updates a small part of that image. Ale jenom updateuje, jakoby obnovuje jenom malé části toho obrazu. So that we have a kind of model of what we're seeing in our brain. Takže my máme určitý model toho, co vidíme v mozku. But only part of that is up to date. Ale jenom část toho je aktuální vlastně. And he talks about and demonstrates how we missee things.
A ukazuje a demonstruje na příkladech, jak vlastně zkresleně vidíme věci. Optical illusions. Podléháme optickým iluzím. And so on. A tak dále. And he goes on to show that the brain holds a model of our reality. A pokračuje v tom, že ukazuje nám nakonec, jak mozek vytváří pro nás vytváří model skutečnosti. He also suggests all the way through the series, but starting in the program 1, a vlastně ve všech těch dílech seriálu říká, ale už začne, jako zmiňuje to už v tom prvním díle, that the model we have of reality is not only existing just in the brain, že ten model skutečnosti, který máme, neexistuje pouze v mozku, but involves the whole of our body. Ale zahrnuje to celé naše tělo, čili existuje v celém našem těle. So, for instance, our nerve receptors and the transmission of signals from nerves to the brain. Že například ty nervové receptory, které přenáší signály, impulzy do mozku. And the very, very basic decisions that are made in the spinal cord. A mluví o tom, jak naše naprosto základní rozhodnutí vznikají v míše. Je to spinal cord, Reflexes. Reflexy. Prodloužená mícha. Yeah. Because it's only this part. It's not the whole spine. Only if you kick the leg, then you are dead because there is the center of heart movement and breathing, of the basal reflex. Here. Yeah, but he's talking about the whole of it. Spinal cord. Whole spine? Yeah. The whole spine. Celá mícha. The spinal cord is inside the spine. Čili to je celá mícha. That all these parts of our body connected to the brain are part of one thing. Že všechny části těla, které jsou spojeny s mozkem, jsou součástí jedné věci. Traditionally, we have thought of the brain as a control center. Tradičně jsme si mysleli, že mozek je jakési kontrolní centrum. Controlling everything we do. Že kontroluje všechno, co děláme. And from that we believe our mind is our control. A na základě toho věříme, že mysl je to, čím kontrolujeme věci. And it sends signals to control everything. Že mysl vysílá signály do zbytku těla a všechno kontroluje. And this way of thinking has already been heavily discussed by lots of people. A tahle způsob myšlení už diskutovala spousta lidí. As not adequate. V tom smyslu, že s tím nesouhlasí, že to není dost adekvátní. And David Eagleman suggests also that it's not adequate just to think of the brain as like a computer. A David Eagleman říká, že taky že nemůžeme tvrdit, že mozek funguje něco jako počítač. Controlling us. Že nás kontroluje. But the whole system. Ale že jde o celý systém. Whole body. Celé tělo. And one thing that's interesting for me here is that Dogen writes that very often about the whole body and mind. A co je velmi zajímavé je, že Mr. Dogen velmi často píše o celku tělo mysl. As if he treats all of us holistically as an intelligence. Jako kdyby považoval celého člověka, celek člověka holisticky jako jednu ucelenou inteligenci.
And that's an interesting parallel that modern research is taking a more holistic view about the brain and the rest of the body. A to je zajímavá paralela k tomu modernímu chápání, který je holistický a který chápe tělo a mysl jako jeden systém. As one whole system. Jako jeden systém. And he supports this with data about nerve signals, how long it takes signals to come from our receptors to the brain and back again. A on to podkládá tady tu teorii tím, že vysvětluje, jak ty signály z receptorů, jak dlouho jdou do mozku a zpátky. To demonstrate this fact. Aby ukázal, že to tak funguje. So program 1, the meaning of reality. Takže první díl je význam skutečnosti. We each have our own reality inside our brain, inside our body-mind, I like to say. Každý nosíme svou osobní skutečnost v našich mozcích a vlastně v našem celém těle mysli. The second program he calls What Makes Me. Druhý díl je nazván Co vytváří mě. And in this program he examines how we develop a sense of ourselves. A v tomhle díle zkoumá, jak si utváříme pocit sama sebe, jak vzniká pocit já. That we have a narrative or story that we constantly reinforce. Říká, že máme jakýhosi takovou v sobě nosíme takový příběh nebo vyprávění, které neustále znova posilujeme. And is constantly reinforced by other people. A znova nám to potvrzují druzí lidé. So that we can see who we are. Abychom viděli, kdo jsme. I don't remember the details of the experiments in this program. Nepamatuju si detaily tady toho experimentu. But the general program is concerned with the sense of self, and he looks at some unfortunate people who lost their sense of self because of brain damage and so on. Ale tenhle díl se prostě zabývá smyslem sebe, jak si vytváříme pocit sebe. A taky zmiňuje lidi, kteří přišli o tenhle smysl, protože měli nějakou nehodu a poškodil se jim mozek. But the sense of self is a narrative that we reinforce and is reinforced. Ale ten smysl sebe je vlastně jakési vyprávění, příběh, který znova je posilován. The third program he titles Who is in Control? A třetí díl nazval Kdo má nad věcma kontrolu. Who is in control suggests that our actions are controlled by who? Tím názvem chce říct, kdo vlastně kontroluje naše akce, naše činy. This is very interesting to me because Dogen writes about who is in control. To je velmi zajímavé pro mě, protože Dogen taky píše o tom, kdo je vlastně, kdo má kontrolu nad věcmi. But he writes to make who not a question, but a noun. Ale on to píše tak, že z toho kdo, že to nechápe kdo jako otázku, ale jako podstatné jméno. In Chinese, the character for who can also be used without a sense of a question. V čínštině ten znak pro kdo může být používán i nejen jako otázka. So not who is in control,
Takže ne ve smyslu, kdo má kontrolu, but who is in control. like affirmative sentence, Yes. ale jako kladná věta. Kdo má kontrolu? And Dogen explains that who is ineffable. A Dogen vysvětluje, že kdo je něco nezachytitelného. We don't know. My prostě nevíme. Strange. Anyway, Dogen writes a lot about this because there are ancient Chinese koan stories. No tam Dogen hodně píše, protože jsou staré čínské koánové příběhy, That turn around our sense of a person. které úplně obrací na ruby náš pocit sebe. In language and say something was done by who. A třeba se tam říká, něco udělal kdo. And who is the ineffable somebody. A kdo je ten nějaký nezachytitelný někdo. But David Eagleman in this third program does experiments which demonstrate that we make decisions before we think we do. Ale David Eagleman v tomhle díle ukazuje, že činíme rozhodnutí ještě předtím, než myslíme. So, for instance, he has some person in the laboratory with his head is wired to a brain recorder, EEG. Třeba má v laboratoři člověka, jehož mozek je napojen na EEG. That can monitor their brain waves. Na to EEG může monitorovat vlny v mozku. And then he gives them very simple decisions to make. For instance, when a blue colour appears, press the button. A Eagleman říká tomu modelu, aby dává mu nějaký jednoduchý impulzy, třeba až se objeví modrá, tak zmáčkněte knoflík. A little more sophisticated than that. A možná něco trochu složitějšího. And he demonstrates that human beings make decisions before their brain, their conscious mind, makes a decision. A on tam na tom ukazuje, že člověk se rozhodne pro akci ještě než se ten impuls dostane do mozku. In other words, sometimes we decide before we knew we decided. Jinými slovy, my se někdy rozhodneme ještě než si uvědomíme, že jsme se rozhodli. And then very quickly the brain affirms the decision which we already made. A pak Our conscious mind, sorry. Že to je jako podvědomí a potom vlastně, potom co to uděláme, tak teprve mozek to schválí, že vědomě to potvrdí. And this is a very nice, for me, support for Buddhist teaching of prajna. A tohle je pro mě velmi zajímavý, pěkná podpora buddhistického učení, kterému se říká prajna. Which suggests that we decide before we think. Prajna učí, že se rozhodujeme ještě než myslíme. Prajna before knowledge. Prajna je před vědomostí. So David Eagleman's experiments and investigations show that on average human beings make unconscious decisions maybe quite a lot of the time. I think more than 30% of the time. Takže Eagleman dokládá, že lidi velmi často, možná ve 30% případů, vytvářejí podvědomá rozhodnutí. So in other words, our unconscious workings are deciding our life.
Takže jinými slovy vlastně naše podvědomí je o tom, co se děje v našem životě. And our conscious mind is often affirming after the decision. A naše vědomá mysl často to potvrdí po tom, co jsme udělali rozhodnutí. So he says, who is in control? Takže říká, kdo má kontrolu. What I just described is not number 3, it's number 4. To, co jsem teďka právě popsal, bylo v díle 4, ne? I'm trying to remember all these episodes. Number 4, how do I decide? Číslo 4 je, jak se rozhodujeme. Is the content that I just described. Je to ten obsah, který jsem právě popsal. The program number 3, who is in control, is a very similar theme. A ten třetí díl, který se nazývá Kdo má kontrolu nad věcma, je velmi podobné téma. So we can think of program 3, who is in control, and program 4, how do I decide, on a common theme. Takže můžeme považovat ty dva díly, kdo má kontrolu a jak se rozhodujeme, jakože to má vlastně, že to má stejný téma. Program 5, why do I need you? Pátý díl, proč potřebuju tebe. In this program, he demonstrates that we need each other. V tomhle díle vysvětluje, že potřebujeme jeden druhého. Our brains need other brains. Náš mozek potřebuje jiné mozky. Our neural pathways, our brains themselves, develop from other brains. Naše nervové cesty v mozku se vyvíjejí na základě jiných cest mozku, nervových cest. That we need other intelligence in order to develop our own intelligence. Že my potřebujeme cizí inteligenci druhého člověka, abychom vyvíjeli vlastní inteligenci. And he looks at the growth of children. Tak se dívá, jak se rostou děti. And the stages that their brain develops. A jak se postupně rozvíjí jejich mozek. So, not clearly, but it suggests there is a kind of huge network embracing all human brains. A on to říká ne úplně jakoby takhle jasně, ale v podstatě říká, že existuje jakási celková taková globální síť všech mozků. Human brains are developing other human brains. A v kterých lidské mozky rozvíjejí jiné lidské mozky. And this in some ways suggests Jung's belief in a collective unconscious. A tohle je vlastně podobný jako Jungova teorie kolektivního vědomí. But that's only my connection. To je jenom to, jak to vidím já. But anyway, he says that our brains need other brains to develop. On prostě říká, že náš mozek potřebuje ostatní mozky, aby se mohl rozvíjet. In this last program, he titles Who Will We Be? A v posledním díle ten nazval Kdo budeme. And in this program, he summarizes the research. A v tomhle díle shrnuje celý ten výzkum. And looks at the future, whether human intelligence will develop in different ways. A dívá se na to, jestli v budoucnu se lidská inteligence bude rozvíjet nějakými jinými způsoby nebo různými způsoby. Whether we can synthesize human intelligence. Jestli budeme schopni syntetizovat lidskou inteligenci. And some of his thoughts about the future. A další myšlenky, jeho názory na budoucnost. So that's the 6 programs. To je 6 dílů. Sorry, my summary is only from my memory. Omlouvám se, že moje shrnutí je jenom na základě mé paměti.
But it's a very interesting series because it supports some ancient Buddhist teachings. Ale to velmi zajímavý seriál, protože to podporuje nějaké velmi starodávné buddhistické učení. What is reality? We create our own reality Co je skutečnost? in our brain, Vytváříme skutečnost v našem mozku, which is different to something where we are. což se liší od toho, kde jsme. What makes me the self? Sorry? No. What makes me? What the self is? To, co vytváří mě, co je to já. And Buddhism has teachings about self and no self and not having a self and so on. A v buddhismu existuje učení o já, o ne já, o tom, že nemáme já a tak dále. Who is in control and how do I decide? Kdo má kontrolu nad věcma a jak se rozhodují? Are very relevant to, for instance, Dogen's teachings about prajna and intuition. To souvisí přímo s učením Dogena o práčna a o intuici. And acting. O tom, jak jednáme. Not necessarily based on intellectual thought. Což ty akce, že nejsou vždycky výsledkem intelektuálního myšlení. And the value of community, for example. A hodnota komunity například. Not just community is a nice way to live with other people, but that we need other people from our brain point of view. Nejen jako ve smyslu, že komunita je nějaká příjemná skupina, kde se dobře žije, ale jako, že potřebujeme ostatní lidi, abychom rozvíjeli mozek. Brains need other brains to develop. Že mozky potřebují jiné mozky, aby se mohly rozvíjet. And so on. A tak dále. So that's his program. To je jeho seriál. Yeah, that's the series. So if you have chance to watch it, I very highly recommend it. Jestli budete mít možnost se na to podívat, tak to určitě doporučuju. His style of presentation is rather holistic. Jeho způsob prezentace je docela holistický and very straightforward. a velmi přímý.